jsem Gergon a vítám vás u dalšího dílu Gymferna. Dneska mám v tělocvičně krásný 2 stupně, takže jdeme na to co nejrychleji. Na začátek ale samozřejmě sponzor tohohle pořadu, značka Yourbody. Yourbody je značka zdravé a sportovní výživy a na jejich stránkách s e-shopem najdete třeba nízkokalorické dezerty, proteinové dezerty, pro mě velmi zajímavý proteiny na trénink v různých příchutích, ale taky energetické nápoje, různý sušený plody a spoustu dalších produktů. A partner pořadu e-shop Juggling Army. Juggling Army je e-shop, najdete spoustu úžasných věcí, ať už hledáte nějaký tréninkový tyče, ať už hledáte věci na točení s ohněm nebo se světlama, najdete tady všechny možné vybavení pro žonglování, flowersticky, diabola, kevlarové věci a spoustu dalších úžasných produktů. Z e-shopu Juggling Army mám taky tuhletu novou skvělou tyč, kterou jsem se nechal vyrobit na míru. A to protože normálně používám buď krátký tyče, který má nějakých 95 cm, ty používám v páru jako double sticky, a nebo když mám dlouhou tyč, tak má 150 až 160 cm, se kterou dělám všechny ty velký triky, nevím, tomu by se dali nazvat. A tak jsem si říkal, že si pořídím jednu střední tyč. Takže jsem si nechal vyrobit od e-shopu Juggling Army tuhle tyč přesně na míru, to znamená má nějakých 130 cm. Což je prostředek mezi krátkýma a těma dlouhýma, který používám. A jsem zvědavý, jak se s ním bude krásně pracovat, protože zatím mi naprosto vyhovuje. Zatím mi vyhovuje perfektně, má krásnou váhu, není tak extra dlouhá, abych s ní třeba škrtal dole, nebo abych ohrožoval něco kolem sebe. A prostě je taková fakt optimální, jdou s ní všechny triky, které jdou s krátkýma tyčema, vypadají s ní efektně triky, které jdou s dlouhýma tyčema. Takže za mě naprostá spokojenost a to nejenom s touhle tyčí, ale celkově se e-shopem Juggling Army, takže ten s čistým svědomím doporučuju. Tak jdeme na dnešní trik, ten nebude tak peckovej, ale bude se s ním dát potom samozřejmě pracovat dál a zapojovat do různých komp. Dnešní trik se jmenuje Windshield Wiper, což je v podstatě stěrač. Chápete? Tak, začíná z klasického handrollu. Handroll znamená, že držíte tyč kousek od středu a pohybem ruky přetočíte tu tyč. V tuhle chvíli by střed tyče měl být na středu vaší dlaně, na hřbetu ruky, ne dlaně, hřbet ruky, a potom to zase chytíte. Tenhle handroll se používá třeba, když jedete ze strany na stranu. Jo, pokud chcete přehmátnout, změnit rever držení na reverzní nebo něco takového, tak nejdřív natrénujte tenhle handroll. Já nevím, jestli jsem na něj nějaký tutoriál dělal nebo ne. Každopádně pokud ne, tak vám tohle snad bude stačit, abyste se ho naučili. Takže držet to mírně mimo střed a jenom přetočit, chytit a pak zase zpátky. Přetočit, chytit. Handrolly můžete, jak říkám, dělat na straně. Je to základní pohyb potom pro trénink fishtailu. Tak. A ten windshield wiper je trik, kde v podstatě to fakt funguje ta tyč jako stěrač a děláte to samý, jenom to můžete dělat volně před sebou. To znamená, že to přetočíte a přetočíte až takhle dlaní nahoru. A jak tam je ta setrvačnost, tak zastavíte v zápěstí a pošlete to zpátky do protisměru zase sem. A můžete to zase nechat trošku si dolů. Hop. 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 Vidíte tam ten pohyb toho stěrače. Takže krásný název, odpovídající. Tak můžete jít nějaký různý komba a pak v jednu chvíli tam prostě udělat tohleto přetočení a je třeba kombo na druhou stranu. Jo, takže tenhle ten handroll se tam dá krásně doplnit, respektive ten windshield wiper, do všech možných různých dalších triků. A nefunguje jenom v horizontálním směru, to znamená, že to držíte takhle, přetočíte a držíte zase takhle, ale můžete i ve vertikálním. To znamená, že s ním můžete dělat efektní jakoby nějaký do těch bojových pozic nebo do bojovějších pozic a to tím způsobem, že tu ruku máte nebo tyč máte kolmo k zemi a ten windshield wiper pojedete nahoru dolů. Hop, zastavit. Hop, dolů. Že ten oblouk toho stěrače se nedělá nahoře, ale dělá se před váma ze zhora dolů. Ono nahoře nedělá se zprava doleva, ale ze zhora dolů a na boku vašeho těla. Hop, hop
a pak už z toho můžete zasejít něco dalšího. Tak jo, to by byl trik pro dnešní den, základ handroll a potom ten windshield wiper. Trénujte, zkoušejte, díky všem, kdo mě podporujete, sponzorujete na Patronu, na Startovači, no a uvidíme se zase příště.